Hezký, dobrý podvečer, nebo pozdní odpoledne, vážené dámy a vážení pánové, milí přátelé. Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal na půdě knihovny Václava Havla u příležitosti konání dnešní besedy na téma občanská poslušnost, respektive občanská neposlušnost napříč generacemi. Jsem rád, že debatu na toto výsostně aktuální téma přijali i naši vzácní hosté, panelisté. Ještě předtím, než je ovšem jednoho po druhém představím, bych si dovolil o úvodní slovo požádat ředitelku výboru Dobré vůle nadace Olgy Havlové, paní Moniku Grancha, protože nadace Olgy Havlové ve spolupráci s knihovnou Václava Havla už po několikáté pořádá právě v těchto prostorech debaty na aktuální témata. Prosím, paní ředitelko. Dobrý odpoledne. Já bych vás chtěla jménem naší nadace přivítat na jedné z dalších besed v knihovně Václava Havla. A výbor Dobré vůle nadaci Olgy Havlové před časem, před více než 25 lety založila Olga Havlová a cílem naší nadace je pomáhat k integraci lidem, kteří jsou zdravotně nebo sociálně znevýhodněni. My to činíme buď to přímou podporu jednotlivců prostřednictvím organizací, ale také ve formě osvěty a vzdělávání. A to je také důvod, proč pořádáme i besedy v knihovně Václava Havla. Já jsem moc ráda, že téma občanská participace zaznívá ve dnech, kdy vrcholí přípravy na udílení ceny Olgy Havlové. Je to ocenění na památku naší zakladatelky, ale také je to hlavně poděkování osobnostem, které navzdory svému zdravotnímu postižení pomáhají ostatním. Jsou aktivní v pomoci dalším lidem. A pokud byste vy sami také chtěli zapojit na udělování ceny, tak ještě stále probíhá hlasování veřejnosti o cenu veřejnosti, takže určitě se můžete podívat na naše webové stránky a zapojit se. A takže nezbývá vám, než popřát hezký večer tady s námi. A velmi poděkovat všem panelistům, kteří se našli čas a přišli s námi debatovat. V nepřítomnosti ještě děkuji fotografovi Petru Vrabci, který za chvíli přijde, ale už tady je zde se svými fotografiemi, o kterých určitě ještě sám něco řekne. Je to člověk, který vloni dostal ocenění naše nadace na Czech Press Photo a za sérii fotografií, které pořídil v Ústí nad Labem, v ubytovně, které hrozilo vystěhování. Takže myslím si, že k tomu určitě má také co říci. Tak přeji vám hezké odpoledne. Já děkuji paní ředitelce za její slova a ještě jedna praktická informace. Dnešní debata by skutečně měla být debatou, to znamená já po krátkém představení hostů a krátkém moderovaném rozhovoru s každým jedním z nich bych rád ponechal co největší prostor pro dotazy z publika, tedy od vás. A máme na to cirka 80 minut, takže doufám, že dotazy budou a že naši panelisté se s nima nějak popasují. Já se vrátím na místo a s dovolením tedy už začnu s představováním našich vzácných panelistů. Začal bych dámou. Jsem rád, že pozvání do dnešní besedy přijala paní Dana Němcová, disidentka, mluvčí a signatářka Charty 77, psycholožka a v současné době členka správní rady výboru Dobré vůle nadace Olgy Havlové. Je mou milou povinností mezi námi rovněž přivítat spoluzakladatele a náčelníka, jestli to říkám správně, jedné z nejvýznamnějších nevládních neziskových organizací v naší republice, pana Šimona Pánka. Tou organizací nepochybně je Člověk v tísni. Jsem rád, že zde mohu přivítat i sociologa, básníka a ředitele Skautského institutu v Praze, pana Miloše Říhu. Na okraji si dovolím jednu takovou osobnější poznámku. S Milošem Říhou se známe prakticky od školky, takže jako jedinému z panelistů si budu dovolovat důsledně tykat.
V neposlední řadě mám tu čest mezi námi přivítat mluvčího české pobočky globálního středoškolského studentského hnutí Fridays for Future, pana Petra Doubravského. A jak správně už naznačila paní ředitelka, za malý okamžik se k nám připojí i autor fotografií, které můžete vidět v průběhu celé debaty za námi, a též občanský aktivista Petr Vrabec, zvaný též Zevlák. Já bych s dovolením tedy začal první otázkou na paní Danu Němcovou. Bavíme se dnes o občanské poslušnosti, respektive o občanské neposlušnosti. Zajímalo by mě ještě v dobách toho minulého režimu, jakými způsoby se dala projevovat občanská neposlušnost? Myslíte, že to mluví? Mluví. Tak z minulosti mám zkušenost jak s tou neposlušností, tak s tou poslušností. Poslušní jsme byli teda svého svědomí, abych tak řekla, a těch myšlenek, které nás vedly dohromady. A myslím si, že skutečně Charta 77 nebo Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných nebo řada těch dalších uskupení, které jsme se dávali postupně v létech do toho 89. do spolku pod ten jeden deštník, takže byla předpokladem k tomu, abychom snili o tom, že až se octneme jednou bez těch situací, kdy budeme muset projevovat svou neposlušnost zejména, takže toho uděláme spoustu. Protože já si nedovedu představit společnost demokratickou bez společnosti občanů. To znamená občanů, kteří se dobrovolně dávají dohromady, aby prosadili něco, co považují za obecné dobro, co překonává jejich osobní zájem. A s politováním musím říct, že i v současnosti toho prostoru k neposlušnosti nacházím hodně a že jsem velmi šťastná, že je spousta práce za nevládním sektorem, za občanskou společností, to mě velmi těší a doufám tedy, že tak, jako jsme se nenechali zabrzdit tenkrát, tak se nenecháme ani tentokrát potlačit, ač jsou k tomu určité tendence. Já bych se u toho možná trošku zastavil, vlastně to přibližně odpovídá i tomu, na co jsem se chtěl doptat dál. I vlastně po tom převratu a po sametové revoluci vy jste nepřestala být společensky aktivní. To znamená, že i poté, co byl ten velký a jednoznačně definovatelný nepřítel poražen, tak jste pořád ještě měla asi pocit, že je potřeba něco zlepšovat. Stále jste třeba u vzniku některých společensky prospěšných organizací, poradny pro uprchlíky a podobně. No tak to je pravda, ale já mám dojem, že to o mě obecně známo, že prostě když vypukla ta situace koncem 89. roku, to jsem byla mluvčí Charty 77 v lednu zavřená a po druhé kvůli demonstraci za Jana Palacha. A pak jsem teda viděla potom, dokonce jsem se tak jako na okraji, nechtěla jsem to těm studentům moc kazit, ale účastnila jsem se toho 17. listopadu, no a pak už to šlo ráz na ráz, pochopitelně, a dělala jsem to, co jsem si myslela, že je potřeba. To znamená, když jsme viděli, že venkov je poměrně dezorientován tím, co se děje teda v té Praze, tak jednak jsem chodila mezi vysokoškolské studenty a jednak dokonce jsem se setkala na náměstí staroměstské se středoškolskými studenty a jezdila jsem na venkov. To byl začátek, pak mě nějak vykopli tou kooptací do parlamentu, kde jsme dobře věděli, co nechceme.
takže to se nám podařilo odbourat. No a po dvou letech, když se to tam začalo profilovat stranicky, uvědomila jsem si, že být odhodlaným straníkem znamená toužit po nějaké moci, což já teda nikterak netoužím dodnes. A takže teda ta občanská společnost je moje parketa. A shodou okolností zrovna v té době se v Praze vyskytli uprchlíci z bývalé Jugoslávie, takže jsem se věnovala uprchlické problematice v rámci helsinského výboru, který vlastně existoval už za totáče, jehož jsem byla členkou. Pak jsme založili vlastní poradnu, která do dneška jsem vlastně ve správní radě toho pohrobka této poradny, která se snaží dneska o integraci cizinců a těch 5,5 uprchlíků, který teda se tady prosadili jakožto žadatelé o azyl s právním a sociálním poradenstvím. Jim pomáháme. No a já myslím, že jsem prostě aktivní. Je to směšný, ale nakolik stačím, tak tančím tak rychle, jak dovedu prostě. Jedním z těch vysokoškolských studentů, kterým jste to, jak říkáte, nechtěla kazit, byl i Šimon Pánek. Já bych se rád zeptal, jak vzpomíná na tu dobu přelomovou těch dnů listopadu 89. No, upřímně se děsím každý rok toho výročí, protože dostávám stejnou sadu otázek a letos to bude pravděpodobně dvojnásobná sada, když je to kulatý výročí. Jinak pochopitelně bylo to úžasný, když je vám 22, hroutí se komunismus, který zničil život rodičům, se kterého člověk chtěl utéct. Svoboda je nedaleko, je jasný, že je to konec. Člověk může souhrou náhod jako jeden z těch dělníků poslední hodiny, jak mi říkali Bendové, jako echt disidentský rodiny, kdežto já jsem nějaký přírodovědec, který chodil občas na demonstrace a tu a tam mě s něčím malým pomohl. Tak když člověk může být u toho, tak je to samozřejmě strhující pocit. Nicméně já jsem na tom nikdy nějak moc neulpíval. Dana říkala teď před 20 minutama, že se kouká dopředu, což je úžasný. A já vlastně většinu života žiju podobně, že je to fajn si na to někdy vzpomenout, ale není to to, čím člověk žije a proč žije. Žije tím, že něco dělá, že se o něco snaží, pokouší se nějaké věci posunout, měnit a tak dále, takže je to fajn to výročí, ale vlastně na letošek ještě to nemáme úplně vymyšlený, ale tak jako o tom debatujeme, co bude náš slogan, protože je těch 30 let a shodujeme se, že ten slogan bude slavit nestačí, který v zásadě jakoby odkazuje na to, že spousta práce je pořád nehotová, nebo se to sklouzlo zpátky, nebo vzhledem k tomu, co se děje obecně v demokratických zemích Evropy především, a tady u nás v té střední Evropě je to ještě umocněné tím, že neexistují protiváhy těm silným populistům, na rozdíl od toho západu, kde jsou taky silní populisti, ale jsou tam silné protiváhy, tady u nás buď nejsou vidět, nebo neumějí mluvit, nebo se bojejí, nebo něco, nebo bohužel už jsou třeba starý a nemají na to sílu, nebo se jim do toho nechce, jako třeba mě, do té politiky z různých důvodů, tak to je ještě v něčem těžší, takže a pro mě vlastně ta doba, když tady vidíme tu klasickou občanskou neposlušnost, to znamená demonstrace, aktivismus, symbolické věci, tak to bylo to jediné období, kdy já jsem se choval vlastně jako konfrontačně výrazně vůči tomu státu, tomu minulému. Od té doby taky tím, že jsem s tím měl něco společného a protože jsem vlastně daleko spíš konsenzuální typ, tak se vlastně chovám spíš konstruktivně, byť kriticky konstruktivně. Takže ta naše, nevím jestli to neposlušnost, ale řekl bych, jakoby ten náš podíl člověka v tísni není v primárně v té konfrontaci, ale je to spíš v nějakým konstruktivním, anglicky to je engagement, česky na to není pořádně správný slovo, ale v nějakým konstruktivním, byť kritickým vztahu. My taky jako velká agentura, která pracuje s tisícema lidí a dělá třeba jenom věci týkající se
inkluze nebo exkluze ve školství či sociálních skupin, dluhové záležitosti. Zrovna teď běží naše kampaň proti dětským dluhům, která ku podivu dost hýbe s politickým spektrem, tak nejsme ti, který může, vlastně tak snadno, nejsme watchdog, který má 6 lidí a vydává zprávy, a nejsme ani skupina aktivistů. Je to něco jiného, je to vlastně velká agentura, která se pak opírá o svoji expertizu, o tom, že má třeba v té sociální práci 8 až 10 tisíc klientů ročně, a to je 8 až 10 tisíc případů, které ukazují, jak to vypadá v chudobě tady, ale překládá ty věci do nějaký ambice, zase na to není česky slovo správný, anglicky je to policy, to znamená jakási strategie nebo akční plán řešení nebo přístupy, policy, kterou se snaží měnit vůči státu, ať už je to otázka lidských práv v zahraniční politice nebo samozřejmě humanitární a rozvojová pomoc jako součást odpovědnosti České republiky za horší místa ve světě, nebo právě dluhová problematika, sociální vyloučení, respektive sociální začleňování, inkluze ve školství a tak dále. A není to tedy aktivismus a neposlušnost, ale je to poměrně tvrdý vyjednávání velký nevládní organizace, která je známá po celé Evropě, má podporu v zásadě mezinárodních struktur a ku podivu, bez ohledu na to, jaká vláda je u moci, aspoň prozatím, tak na těch expertních tématech přinejmenším ty úředníci nebo i ty politici si poslechnou, co jim k tomu říkáme. To, jestli to jako nějak využijou, to je druhá věc, ale to je nakonec jejich věc, ale aspoň si to poslechnou a jako šmahem to neodmítají jako hlas teda z toho neziskového sektoru. Takže my jako Člověk v tísni vlastně nejsme primárně ten, kdo je, jak se to řekne, občanský neposlušný, má k tomu trochu jiný přístup. A je to vlastně zajímavý, že pro hodně třeba radikální mladší lidi my jsme někdy spíš součást systému v jejich pojetí, než někdo, kdo je protivníkem toho systému. A ona je to vlastně pravda. My věříme v koncept liberální demokracie a vlastně nikdy jsme, aspoň my, co jsme Člověka v tísni sformovali, nikdy jsme nechtěli ten ošklivý řád zničit a vybudovat lepší svět, jakousi novou utopii, a snažíme se ho vlastně opravovat v těch všech chybách, který ten řád tržní ekonomiky a parlamentní demokracie přináší, opravovat, takže se zabýváme konkrétní prací, nikoli opravovat, takže o tom mluvíme na třeba akademický nebo konceptuální rovině, ale že děláme koncepční práci. Takže já vím o tom, že třeba pro část velmi kritických, hodně levicově smýšlejících mladých lidí jsme vlastně spíš součást problému, než součást řešení v jejich pohledu. Protože to řešení by znamenalo vytvořit jakýsi lepší světový nebo domácí pořádek. Ten my máme pocit, že není k dispozici, takže se snažíme opravit to, v čem jsme vlastně. Vy jste, jak jste říkal, opravdu vyrostli z relativně malé skupinky kamarádů v jednu z nejvýznamnějších a největších nevládních neziskových organizací u nás. Kde člověk v čele Člověka v tísni bere motivaci do té pokračující práce? To já nevím. Tak je to asi kombinace věcí. Já nerad opouštím něco, co mám pocit, že jakoby nějak není hotový, nebo pak je to obrovská inspirace, kterou člověku dává těch několik set spolupracovnic a spolupracovníků, mezi kterými jsme. Pak je to i poznání, že opravdu lze něco dokázat. To znamená, já jsem se od toho, kdo vybíral 2 koruny při tom, když se rozpadala měna v roce 92-93 a nosil pytle s moukou, tak jsem se posunul do pozice někoho, kdo samozřejmě řeší ty vnitřní věci v Člověku v tísni, a máte právo, že pravdu, že je toho hodně, nás je, včetně místních zaměstnanců ve světě, skoro 2000, jsme jedna z nejrychleji rostoucích organizací v Evropě vůbec. Zřejmě jakousi kombinací profesionality a zároveň takového nějakého rozumného racionalismu a silného etosu, že jsme se ještě nestali fabrikou, ale jsme už natolik velký, že jsme vlastně vnímaný jako mezinárodní organizace, což ty velký donory, jako je třeba britská, německá vláda, Evropská komise,
Světová banka, OSN, tak je to vlastně zajímá, že kombinujeme profesionalitu a přitom velmi dynamický vnitřní étos. Takže leckde je to, a taky ten svět je v tak špatném stavu, že vlády místo, aby dokázali zastavit válku v Sýrii nebo na Ukrajině, nebo vyřešili některé jiné věci, tak vlastně dávají peníze třeba na tu humanitární a rozvojovou pomoc, což je trochu alibi, je to aspoň něco, ale měli by vlastně řešit podstatu, to znamená třeba zastavit tu válku. A ta motivace, no já jsem to říkal, já to mám tak, že když se jako nic neděje a je klid, tak jsem vlastně mírně nesnesitelný, protože to není dostatečná výzva. Zrovna teď těch výzev je dost, takže já se cítím vlastně docela dobře, protože mě jakoby ten střed jako bytostního bojovníka vlastně nějakým způsobem energizuje a jako dobíjí. Takže jak moji kolegové a kolegyně vědí, tak pokud se řeší nějaký průběžný věci, tak těm je lepší mě moc nepouštět, protože mě nebaví. Že mě baví vlastně jakoby ty výzvy. No. Děkuji. Teď jsem na neštěstí jsme teda v dost v době plný různých výzev, některý představují tady nebo bojujou výrazně za ně venku, výrazně mladší lidi než jsme my, někteří jsou politický. Otázka, to jistě taky řešíte, v jaký chvíli se postavit i jako instituce proti některým politickým věcem, to, že já někam jdu mluvit, nebo spousta lidí chodí na demonstrace, jedna věc. Druhá věc je, kdy jako instituce prostě se rozhodnete proti nějakým věcem vystoupit. Některé věci můžou být člověku velmi nesympatický, ale je to třeba výsledek svobodných voleb. Tak je otázka, jestli každý měsíc pak volat, že ten výsledek je špatně a že chceme změnu, nebo jestli to spíš polarizuje tu společnost. Jako přemýšlet o tom nějak trochu hloubš, než jenom, ale to už se dostáváme někam jinam. Pardon. Miloš Říha je vlastně z generace stejně jako já, která už zažila ten minulý režim jenom několik málo let a ještě v době, kdy do toho neměla takový vhled a zná ho teda spíše víceméně zprostředkovaně, ale i jemu zřejmě něco scházelo v těch současných už víceméně demokratických poměrech. Co tě vlastně přivedlo původně ke scoutingu úplně na počátku? No, to byly úplně na počátku rychlý šípy samozřejmě, že? Jako na tom nebylo nic složitýho, ani to nemá žádný sofistikovaný étos, ale já jsem prostě zbožňoval rychlý šípy a tak dlouho jsem učil do táty, že chci být scout, až mě tam prostě vzal a bylo to dobrý, no, tak to, na to se nedá ani další odpovědět. Evidentně ti to vydrželo a výstupem nebo postupem času si dospěl i k rozhodnutí založit Scoutský institut v Praze, jako jestli se nepletu první instituci svého druhu. Řekni nám něco víc, čím se zabývá, jaké je poslání Scoutského institutu. Já vždycky, když tuhle otázku dostanu, a samozřejmě čas od času dostanu, co vlastně Scoutský institut dělá, jak vzniknul, tak tomu vyprávím jednu takovou historku, která mi většinou zabere třeba půl hodiny. Já to zkrátím na minuty krátký. Opravdu ta věc, taková jako myšlenka základní, vznikla někdy v roce 2013, když začalo pršet a začaly z rádií zaznívat, že budou povodně, že prostě stoupá hladina. A teďkom najednou jako vznikly ty obavy, bude to zase jako v roce 2002, všechno bude vyplavený, trosky a kdesi cosi. Tak jsme se potkali s pár scoutama a říkali jsme si, co by v takový moment scouti mohli dělat. A teď někdo tam vyslovil něco takového, jako zavoláme na městské části, jestli potřebují pomoc nebo ne. A někdo jiný to chtěl napsat na tabuli jako nápad a ten člověk, co to vymyslel, říkal, počkej, já to rovnou udělám, to ani nepiš, to nějak rovnou zjistíme. A teď někdo jiný vymyslel, uděláme registrační formulář, jako jestli by někdo chtěl pomáhat pro dobrovolníky a už to zase chtěl někdo psát na tabuli a ten člověk říkal, to ani nepiš, já to rovnou udělám. No a takhle se stalo, že opravdu v podstatě během 20 minut jsme zjistili, že všechny městské části potřebují desítky lidí. A asi do hodiny jsme měli registrovaných 800 scoutů, kteří prostě jako byli ochotní naskočit. A já jsem strávil takhle dva dny s telefonem na uchu a takhle jsem posílal tamhle 20 lidí nosit knížky do knihovny, tamhle 20 lidí pytlovat něco a po dvou dnech, kdy jsem prostě málem úplně zemřel, protože to vlastně nespal vůbec, tak jsem se shodou okolností potkal s jedním kámošem, co tehdy programoval weby a vzniknul portál Povodňová pomoc. Jo. A ten fungoval tak, že kdo potřeboval pomoc, tak tam dal inzerát a kdo chtěl pomoct, tak kliknul a těm lidem navzájem se vyměnili telefonní čísla a vlastně najednou přesto začali pomáhat jako stovky lidí. Nejsem si doteď moc jistý, jestli to bylo legální úplně, že jsme vyměňovali ty telefony, ale fungovalo to rozhodně. Tehdy ještě nebylo GDPR. Přesně tak, přesně tak. Ale vlastně stal se tam jeden takový a takový bizarní věci, tam začaly se stávat. Pražská zoo tam
dala inzerát, jako potřebujeme 50 lidí prostě na pomoc rychle, a ten inzerát tam visel asi 2 minuty. Těch 50 lidí se našlo za 2 minuty a bylo to pryč. A úplně jeden nejzvláštnější moment, který pro mě byl, řekl bych, jako rozhodující pro to, co dělám, bylo, že nám volala nějaká stará paní, prostě z Prahy 4, teďkom byla na úřadě a říkala, no já hrozně potřebuji pomoc, nám to vytopilo tady skleníky v braníku, naše celoživotní prostě práce. A oni mi tady neumějí pomoct na té radnici a dali mi kontakt na vás, prostě, že skauti pomáhají někde, tak vám volám a nevím, co si počít. A teď nějaká dobrovolnice to zadala do toho systému a ta paní, než přišla domů za třeba 3/4 hodiny, tak tam na ní čekalo 30 lidí s lopatama vlastně před branou. Jo. A teď, ale ta pointa byla v tom, že to už jako nebyly jenom skauti vlastně. Jo, a tam mě jako došel takový zvláštní moment, jo, jako jestli my skauti si někdy až moc často neklademe otázku, jestli je něco pro skauty nebo pro neskauty. Jo, a teď, když... No, já si taky právě jsem si to jako uvědomil. A nějak jsem si řekl, že vlastně bylo strašně zajímavý pracovat s faktem, že v Čechách je prostě třeba 600-700 tisíc žijících lidí, kteří tu organizací prošli, mají s tím podle všeho jako skvělou zkušenost. A nějak to vlastně jakoby nabídnout. A tak myslím, že vznikla myšlenka Skautského institutu, která má 3 takový základní jako charaktery. Jo? Vytvořit prostředí, ve kterém se nějaké věci společně diskutují. Najít zajímavý témata, které nás fascinují natolik, že prostě vytvoříme prostor pro diskuzi, aniž bychom prostě řešili, jestli tam zrovna přijdou skauti nebo neskauti. Jo. Vytvořit prostor pro lidi, kteří mají nějaký zajímavý nápad, jak pracovat s veřejným prostorem a umožnit jim, aby ten nápad mohl vyrůst pro něco, co se reálně stane. A třetí taková věc, která samozřejmě spadá pod nás v nějakém smyslu i péče o skautskou paměť, jako něco, co tady je víc než 100 let, je to samozřejmě spojené s obrovskými bitvami o svobodu, demokracii a zase zároveň myslím, že tím naším úkolem je tu paměť vzít a nabídnout jí, jako činit jí živou, vlastně vzít ty příběhy a zkusit vlastně tu veřejnost z toho inspirovat. Že jak jsi o tom mluvil, je to vlastně zajímavý. Já samozřejmě v době, když byl rok 89, tak paní Němcová byla protřelá disidentka, která prostě měla za sebou obrovskou práci. Pamatuju si samozřejmě Šimona, prostě, když jako tam mladíček organizoval na Albertově demonstrace, mě bylo 5 let vlastně v té době a mám takový zvláštní pocit, že i díky nim ta naše generace vyhrála takový jackpot v podstatě. Jo, my jsme se narodili do světa, ve kterém bylo možné žít s takovým zvláštním pocitem, jakože že nastal konec dějin, jako kdyby takový to zlo bylo poražený a teď všechny ty věci byly celkem jako jasný. A myslím, že právě to, co se teď jako ukazuje, že takový jako konec dějin končí trochu. Jo, že najednou prostě, myslím si, že taková ta velká občanská neposlušnost tu naší generaci ještě jako trochu čeká, bych řekl, jo, že to je... Že prostě myslím, že za mýho života, tak mě teď 34 let, tak prostě jsme vyrostli v době, kdy opravdu ty největší politické témata byly jako jaká bude výše daní, privatizace, samozřejmě byly to velké věci, ale byly to věci, u kterých bylo možné se do nějaké míry jakoby tvářit apoliticky, prostě říct, jako jo, to mě nezajímá, to vyřeší ty politici, kteří jsou teda profíci na to a v tom já tomu to věřím. No nicméně my teď jako čelíme otázkám, který jsou, řekl bych, mnohem sofistikovanější v tom, no prostě když někdo říká, postavíme plot na hranicích, aby jsme zachránili naši svobodu, tak to samozřejmě z pozice, řekl bych, jako skautu, to už jako, když by člověk mlčel, tak prostě najednou jako, vlastně mlčení je v tu chvíli najednou strašně politický postoj. Jo. A to já si prostě myslím, že pro třeba mojí generace bude jedna jako z velkých výzev do nějaký míry přijmout ten fakt, že konec dějin skončil a že prostě v nějakém smyslu ta politika do toho života lidí pronikne mnohem razantnější a mnohem víc. A samozřejmě, i jak to zmiňoval Šimon, bude to těžký pro tu organizaci jako celek. Protože něco jiného je, když sem přijdu já, hlásím se ke skautingu a prostě mluvím tady jako Miloš Říha, tak to samozřejmě nějaký můj názor, můj pohled. Vůbec to neznamená, že to je pohled všech skautů. A nakonec prostě Tomio Okamura se hlásí ke skautingu, někdy se vyfotil s 2 skautkama. Myslím, že ta organizace na to zareagovala docela dobře, když jako napsala, ano, pan Okamura byl skaut. Jsme rádi, že prostě jsou mu skauti sympatičtí, ale byli bychom rádi, kdyby se i jako skaut choval. Ale myslím, že pro tu organizaci budou samozřejmě těžší výzvy. Jo? Že prostě tím, co ta organizace má za sebou poslední 40-50 let, nebo teď ne posledních, ale 40 let pro následování totalitou, tak jsou prostě některé otázky, ke kterým ty postoje bude muset mít, jinak prostě nebude autentická ve svých hodnotách, který hájí. Jednou z takových výrazných výzev, nebo jedné takové čelí i právě generace, která už se narodila v tomto tisíciletí. Já bych se právě proto rád zeptal Petra Doubravského, o kterém bylo v poslední době mnoho slyšet právě v souvislosti s iniciativou Fridays for Future, nebo
V češtině se tomu říká pátky pro budoucnost? Říká se to tak vůbec? Ne, neříká, ale dá se to tak tomu. OK. O co vlastně usiluje tahle iniciativa? Slyšíte mě takhle? Tak my usilujeme o to, aby se důsledně začala řešit klimatická krize a aby politici a obecně společnost přestala ignorovat budoucnost těch, co přijdou po nich, což jsme v podstatě my a což asi budou naše děti. A trochu to souvisí k tomu, co tady padlo předtím. Ono je podle mě hrozně těžký a hrozně problémový se zaseknout na tom, tak teď jsme vyhráli a teď si teda můžeme zavřít doma a přestat bojovat za lepší svět. Lepší svět je nějaká přece iluze a něco, za čím můžeme jít pořád. Vždycky je co zlepšovat. A to, proč my jsme šli stávkovat, je to, že se společnost nějakým způsobem zasekla v tom vlastně, jak myslet na budoucnost a myslet na tu planetu, na který žijeme. A proto jsme se dostali do té situace, do které jsme se dostali, kdy podle vědců máme pár posledních let na to, aby jsme skutečně začali snižovat emise skleníkových plynů a skutečně začali čelit klimatické krizi. A pro mě osobně je boj se změnama klimatu hrozně důležitý, protože si musíme uvědomit, že pokud prohrajeme boj se změnama klimatu, tak zároveň prohrajeme všechny ostatní boje a prohrajeme ten boj za lidský práva, prohrajeme boj proti chudobě, prohrajeme i boj za demokracii. A proto je to podle mě téma, kterýmu by se měli věnovat všichni a čím dál víc se mi vlastně ukazuje, nebo čím dál víc vnímám, jak se na tom tématu spojují lidi a z různých skupin a z různých názorových proudů. A je to pro mě hrozně důležitý už jenom třeba kvůli chartě, kde vlastně taky došlo k tomu, že se spojilo více názorových proudů na nějaké škále od progresivních komunistů přes křesťany až třeba po umělce. Fridays for Future je globální iniciativa. Máte třeba představu o tom, jak si stojíme ve srovnání s těmi pobočkami v jiných evropských státech a městech? To jde asi těžce srovnávat. Určitě nás v České republice nestávkuje tolik jako v Německu, ale pro mě vlastně ta první stávka byla obrovským překvapením. A zase mi potvrdilo to, jak vlastně jsou změny klimatu neuvěřitelně důležitým tématem, protože vyšlo do ulic víc středoškoláků a středoškolaček, než jsem si kdy dokázal představit. A zároveň je to pro mě nějaký symbol toho, že se vlastně i ta občanská společnost hýbe kupředu. A že vlastně naše generace už se ani nedrží takového to devadesátkového opojení z vydobitých svobod a dál se třeba otvírá tomu bojovat za lepší svět. A nevím, jako podle mě si v České republice vedeme mnohem líp ve stávkách, než jsem kdy čekal. Jaká je vlastně další taková nejbližší budoucnost hnutí Fridays for Future v Čechách? Co máte aktuálně nejblíže v plánu? To se hodně rychle mění, ale celkově máme asi, teď nás asi čeká stávka další 24. května, která zase bude probíhat po celém světě a to není jenom Evropa, ale to jsou téměř všechny kontinenty, ne, ale téměř všechny země, protože do té stávky 15. března se zapojilo asi 130 zemí, což je celkem výrazná většina. Já děkuju. My v průběhu celé debaty na pozadí sledujeme fotografie fotografa a občanského aktivisty Petra Vrabce. Já bych si s dovolením ho sem přizval, jestli by nám jednak neokomentoval ty vlastní fotografie a neřekl nám třeba něco málo o vlastní zkušenosti s občanským aktivismem, respektive s trochu jeho odvrácenou tváří, jsme měli to tak nazvat. Dobrý den, ahoj. Ty fotky, které já jsem vybral, tak to jsou za posledních 5 let fotografie nejenom u nás, ale je to i z Německa a z Francie.
a týká se to environmentálních témat, jako je ukončení těžby uhlí a rozšiřování dolů u nás na Bílině a tak. Jinak jsem nafotil během těch necelých 5 let nějakých 280 demonstrací, a takže mám docela přehled, jak to u nás vypadá, jak to umíme a neumíme. Mám i porovnání právě jako třeba se zbytkem Evropy a musím říct, že už je to lepší, ale je to špatný. Protože vzhledem k tomu, co se tady jakoby děje, jaký tady máme obrovský sociální problémy, třeba co se týče exekucí a tak, tak stát se tohle ve Španělsku, v Řecku, ve Francii, tak prostě jsou miliony lidí v ulicích a hořejí banky a ten problém se nějakým způsobem řeší. Já když tady třeba jdu na nějakou demonstraci, která se třeba zaobírá novým zákonem o sociálním bydlení, na kterým čekáme už 12 let, tak přijde 80 lidí. I když platforma pro sociální bydlení, která podle mě pracuje velmi dobře, tak ty lidi to nezajímá, i když vlastně by to zajímat mělo. A mě z toho je kolikrát i dost špatně, protože pak například se tady řeší, přijde fáma, že Evropská unie chce omezit všechny střelní zbraně a na Václavském náměstí je 3000 lidí. No, je to takový. A ještě tady chtěl jsem říct, že hrozně důležitý prvek, proč se to zlepšilo, ta situace, co se týče toho protestu, té emancipace z dola, tak pro mě je, že vznikl Squat klinika, sociální centrum, kde díky tomu se spousta lidí zaktivovalo a začalo řešit věci aktivně. My jsme byli první, který, já jsem jeden z kolektivů, který prostě řešili uprchlickou krizi. V tom roce 2015 jsem byl s první dodávkou na kalety do Maďarska. Než se tady vůbec něco jako rozhýbalo, tak prostě jsme se domluvili, uděláme to. Udělali jsme to, pomohlo to. Byli jsme první, kteří jezdili do detenčního zařízení, třeba do Bělý. Spolupracovali jsme na Hlaváku, s iniciativou Hlavák, který pomáhali lidem, kteří byli propuštěni z těch detenčních zařízení. A najednou to prostě jakoby fungovalo. Ty lidi prostě to udělali, protože tady byly organizace, které byly zkostnatělí, prostě řešili ty byrokratické věci, já to chápu, protože jsou součástí toho systému. Ale je potřeba, aby lidi si uvědomili, že dokážou fungovat sami i bez toho. Stačí prostě jenom chtít a dělat to. A myslím si, že se to zlepšuje díky tomu, že i ty čeští aktivisti mají zkušenosti ze zahraničí, kdy probíhá spolupráce prostě s Německem, s Rakouskem a to know-how si, ty skilly si jako předávám. Takže doufám, teďka já mám hroznou radost z těch studentských stávek za klima. Protože jak to vidím, jak to sedu těch 5 let, tak je to prostě jako by marný. Jak ty lidi nejsou aktivní, jak je to vlastně jako moc nezajímá, tak tady jenom vidím nějaký jako potenciál nějakého hnutí, který by se mohlo přerůst opravdu to jako velký společenský hnutí. Když teďka, myslím, že v 12. v neděli podpořej ty studenty, budou rodiče za klima, myslím. A bude se to nabalovat, v červnu to bude, nebo začátkem července to bude vrcholit 3. českým klimakempem a s tou mám obrovskou radost. Nebo třeba ještě trošku zmíním ty exekuce, protože si myslím, že to je jeden z největších problémů té naší společnosti. Tak byl jsem fotit takový workshop a povídání známý novinářky z New York Times, Tina Rosenberg, a ona se ptala na konci, co třeba tady jako myslíte, že máte problém v České republice. A tam nějaký novinář, no, exekuce. A teda, o co tady jako, co je tady problém a co si myslíte, že se neřeší? Tak exekuce. A kolik jich tady jako tím lidí je postižených? 800 tisíc. Ona se úplně zarazila. A řekla, kolik vás je tady v České republice? No, něco přes 10. Vůbec to nebyla schopná jakoby pochopit, že to prostě je, že to nikdo jako neřeší nějak jako silně a tak. Děkuji mnohokrát. Já jsem na začátku slíbil, že se nebudu ptát jenom sám, ale že otevřu prostor pro dotazy i od vás, což je moment, který začíná právě teď. Takže vás poprosím,
bude tady kolovat mikrofon, přihlašte se a vždycky bych vás jenom rád poprosil na začátek, jestli byste se mohli představit a adresovat svou otázku někomu konkrétnímu z panelistů. Prosím. Děkuji, tak já jsem Jiří Švejnoha. Chtěl bych se zeptat pána, já jsem vám zapomněl se jméno, představitel Fridays for Future. Petr Dubravský, tak chtěl bych se zeptat vás, co říkáte tomu, co říkal teď pan premiér, já jsem to teda zachytil jenom u Teškovitě, tak ho asi nebudu úplně přesně citovat, ale na adresu vašeho, podle mě, vaší činnosti řekl, že by bylo lepší, kdybyste chodili do školy. A pak teda to s tím úplně nesouvisí, ale myslím si, že byste na tu otázku měl odpovědět. Tvrdí taky, že biopaliva první generace jsou pořád jako perfektní a že by se v tom mělo pokračovat. Tak jestli by se k tomu vyjádřil. Jako. Díky za dotaz. Tak jasně, že bychom všichni měli chodit do školy, ale a taky bychom tam asi chodili, kdyby a dělali bychom to, co se od nás očekává a to, co od nás i správně čekají politici. Kdyby politici dělali to, co mají dělat oni. A věřte mi, že já bych mnohem radši chodil v pátky do školy a mnohem radši bych ani nebyl dneska tady na té debatě, jenomže politici a ti, kteří něco mohou dělat se změnami klimatu a mohou odvrátit klimatickou krizi a zachránit naší budoucnost, nic nedělají. A to je všechno. Co se týče biopaliv první generace, tak jasně, že pan premiér tvrdí, že jsou skvělí, když si na tom mastí kapsu. Jako to je jednoduchý, taky lidi mají rádi věci, které jim vynášejí peníze a rádi o nich mluví dobře. Poprosím. Mně totiž napadlo tady k té diskusi, jednak jsem velice vděčná těm mladým, že do toho jdou a že se nenechají odradit tím, že někdo poukáže na to, že ještě jsou teda mladí. Zaplať pán Bůh za to. A chtěla bych v návaznosti s tím, co říkal pan fotograf, poukázat, že nám třeba v té minulosti ohromně pomohlo, že jsme se spojili v tom svobodnějším světě s nezávislými iniciativami, které nás podporovaly. Ta spolupráce se zahraničím přece jenom možná vyžene z těch koutů ty naše, kteří by se tam rádi zabydleli a už se to bohužel děje a ty mladé zdejší odbourali. Jo. Takže co možná největší orientace i otevřenost vůči tomu zahraničí a té spolupráci, to a nenechte se otrávit. Jo, a díky moc za ta slova. My se zahraničím spolupracujeme vlastně od samotného začátku, to, co jsme si řekli, že chceme jít stávkovat. A je pravda, že nebejt zahraničí, tak bychom, nebejt jako stávkujících studentů v zahraničí, tak bychom tu stávku nikdy nezorganizovali a nikdy bychom neudělali to, co jsme udělali teď. A zároveň si myslím, že bychom to taky neudělali, kdyby se zahraničím nespolupracovalo to klimatické hnutí a environmentální hnutí v minulosti, protože byť se to nemusí zdát, my furt navazujeme na tu občanskou společnost, která tady byla před námi. Ať už je to autonomní sociální centrum klinika nebo všechny environmentální organizace, jako je Greenpeace, nebo jako jsou Limity, jsme my. Děkuji, poprosím o další dotaz. Prosím, pán ve druhé řadě. Děkuji pěkně, moje jméno je Makar Olek, já bych měl otázku na paní Němcovou. Vzpomenul se tu taková zkrátka VONS. Ako to je přesně výbor? Pro obranu nespravedlivě stíhaných. Chcem se vám položit jednu otázku. Tak ma napadlo, proč se ten výbor nenazýval pre nezákonně stíhaných? To je ten výbor, kterého predsedom byl pan Černokurský, ano? Otázka byla na výbor pro obranu nespravedlivě stíhaných. Proč se nejmenoval výbor na obranu nezákonně stíhaných? A či je to ten výbor, kterému předsedal pan Černokurský, ano? Nezákonně.
Nebo mě to zarazilo. To bylo nezákonně stíhané osoby, alebo nespravodlivo. Aký je v tom rozdíl? Dobrá. Mezi nezákonným a nespravedlivým. Ano. Nespravedlivé, myslím si, že je širší. Samozřejmě nespravedlivý byl celý ten systém, který si uzákonil ty nespravedlivé zákony. Nám to nespravedlivé, ta nespravedlnost, která se dělá a postihla celou rodinu, nejen toho jednoho, který třeba za to šel sedět, že něco přepisoval, něco poslouchal, něco rozšiřoval, tak to se nám zdálo naprosto samozřejmé, že jde o tu spravedlnost, která je zásadní. Je to ten výkon, kterého představil pan Čarnogórský? Čarnogórský byl jeden čas taky, ano. Ale neúčastnil se přímo toho všeho, protože to Slovensko přece jenom tenkrát u nás bylo trošku vzdálenější. Nebo tu bol milé, protože mě toho samého prekvapilo, já jsem tu byl na tého besedě, mě to prekvapilo, to ta myšlenka mi skrzla. Nebylo to náhodou, já to považujem skôr, nebylo to náhodou, protože bylo třeba rehabilitovat zákon? Protože všetci jste věděli, že nastane zmena a že aj my budeme to muset riadiť cez zákon, proto jste se zákona nedotýkali. Jeden zákon napravit v celém tom systému, kde to všechno bylo provázané a zavěšené na tu mocenskou pozici Sovětského svazu, která pořád prostě ve všem měla pazoury, tak to prostě nešlo. Dobře, nechcem zdržet, ale tu ne, se potom na vás obratím soukromně ještě. Čiže jste si byli vědomi toho rozdělu nezákonně a nespravodlivo, hej? No ta samozřejmě. Dobře, tak já se potom na vás obratím soukromně, hej? Nechcem teda zdržet tu na debatu. Děkuji za dotaz. Děkujem. Snad jen možná pro představu nebo pro inspiraci bych doplnil jeden citát. Víte, občanskou neposlušností se velmi systematicky zabýval v 19. století americký filozof Henry David Thoreau a ten tvrdil, že spíš než úctu k zákonům, měli bychom mít úctu ke spravedlnosti, protože jsme na prvním místě lidské bytosti a teprve na místě druhém občani určitého státního zřízení. Další dotaz poprosím. Viděl jsem, ano, gentleman ve druhé řadě. Michal Malina, dobrý den. Bych se chtěl zeptat, proč na debatě o občanské neposlušnosti, a to je asi spíš na organizátora dotaz, proč tady není spíše někdo jiný, třeba limity jsmeny. My na jejich fotky tady koukáme a třeba klinika a tak. Dobrá. No, a konkrétní dotaz na někoho? Extinction Rebellion taky. Pardon? Jestli jste zvali někoho z Extinction Rebellion, jsem se chtěl zeptat. Přiznám se, že to nevím, ale máte dotaz na někoho konkrétně z panelistů? Ne, to je spíš na organizátora. Dobrá, tak to možná nechme po debatě. My jsme tady, protože to je debata i o občanské poslušnosti, no. Ty skauti jsou takový slušňáci. Já myslím, že by to mělo být o občanské odpovědnosti, protože to je něco, v čem my se bráníme. My jsme byli buď stádo, anebo jsme byli zakukleni sami do sebe. A z toho tady máme tu stádnost a ty volby, eventuálně nepřipravená, jak se tomu říká, to, co furt prosazuje, referenda. Volba prezidenta referendem a podobné pitomosti. Jo? Ta odpovědnost nám chybí. Buď se staráme o sebe, nebo teda je pár odvážlivců, kteří se dávají dohromady a starají se o věci, které někomu pomohou a tu společnost vylepšují v tom ohledu, který oni si připustí, zahlédnou, potkají. Že jo? Paní Olga, která byla jedna z prvních lidí a vlastně aplikovala tu zkušenost toho výboru na obranu nespravedlivě stíhaný, když viděla prostě své přátele, blízké a další lidi, kteří byli třeba fyzicky postižení, že řekla, no v tom se musí okamžitě něco dělat.
A proto třeba zklamávají instituce, že všechny ty mechanismy jsou zdlouhavé. A ona měla k tomu takovou připomínku, že nejlépe pomůže člověk člověku. Proto je důležitý, aby ti občani byli aktivní, aby si všímali svého okolí, aby se dávali dohromady. Aby se dávali dohromady nejen tam, kde prostě nás bota tlačí, ale třeba, aby si udělali radost a byli schopní žít společně, dělat společně koncerty, sbory zase sestavovat, amatérský divadlo a tak dále, a tak dále. Ten veškerý život, který tady byl ubitej, protože všechno muselo být pod dohledem povolený, nalajnovaný. A když někdo si troufal a vybočil z toho, tak dostal náležitě přes čenich. A teď můžeme. Proč to neskoušíme, proč to neděláme, proč se do toho nepouštíme, proč nás lákají vidiny nějakých zisků víc než ta pohoda a ty hezký vztahy, který spousta lidí prostě postrádá a chodí proto na různé terapie a tak dále. Jo. Je to všechno špatně rozjetý teď nějak. O tom bychom měli jako občani, jako jednotlivci i společně přemýšlet. Petr Dobravský ještě chce doplnit? Já jsem se v souvislosti s tou otázkou zamyslel nad tím, jak dlouho jsem členem Hnutí Limity jsme my, a uvědomil jsem si, že jsou to vlastně dneska 2 roky přesně. Takže byť jsem tady pozvaný zastávkující student, tak jsem i členem Hnutí Limity jsme. Dobrá, děkuji. Další dotaz, prosím. Jste ještě neměl příležitost? Ivo Mariška, dobrý večer, nebo podvečer. Já bych se chtěl zeptat studentského zástupce pana Dubravského, jaký vztah vlastně mají vaše aktivity ke škole, k instituci. Jak vidíte její roli, jak vidíte roli učitele, jo, v tom aktuálním vašem angažování. Možná i otázka pro další panelisty, jestli byste se zamysleli, ta instituce školy nebo učitel, jakou roli by měli, nebo jakou skutečně hráli i v minulosti. Děkuji. Také děkuji. Tak poprosím možná o první reakci Petra Dubravského. Tak ta úplně základní role škol a nějakého vzdělávacího systému je nás vzdělávat. A vzdělávat nás jak ve vědomostech, tak nás vzdělávat jako občany. A je možná potřeba si položit otázku, jestli tuhle tu roli školy v současné době plní, nebo jestli by ji mohli plnit lépe. A já si myslím, že by ji lépe plnit mohli, ale a jsem taky kvůli tomu rád, že tady existují organizace a i studentské organizace, které pracují na tom, aby se to školství posouvalo lepším směrem a aby tam byl veden nějaký dialog i se samotnými studenty nad podobou toho školství. Jinak, když třeba pracujeme v hnutí Fridays for Future, tak si myslím, že je hodně vidět na mých přátelích hnutí nebo na lidech, se kterými pracuji, z jaké jsou školy, kde skutečně my z toho veřejného vzdělávacího systému, ve kterém já jsem vzděláván až doteď a ještě asi dlouho budu, tak se třeba neumíme tolik organizovat jako studenti z těch škol alternativní. Třeba bys někdo doplnit ještě, paní Němcová? No já jenom bych dodala, že jsem měla pozvání a tudíž jsem objezdila spoustu středních škol po celé republice. Neuvěřitelně se poznalo, jaká tam je výuka, jaká tam panuje nálada mezi tím studentem, nakolik jsou aktivní, schopní položit otázku, účastnit se prostě aktivně toho rozhovoru. To se dalo krájet. Někde ty děti seděly a mysleli si, že teda jim budu jenom něco vykládat a že zase odejdou a nic se neděje. A jinde ty děti prostě ještě po těch hodinách, které tam trávili místo výuky, což my jsme vždycky vítali, když jsme se ulili samozřejmě v dávnověku,
tak zůstávali a ptali se a rozkládali. Jo? Ale strašně záleží na těch vyučujících, jestli spíš chtějí jenom si odpřednášet a odbejt prostě osnovy, anebo jestli s těma mladýma lidma žijou, zajímají se o jejich problémy a nějakým způsobem je vedou k tomu samostatnému hledání odpovědi na to, jak ty problémy posunout. Já jsem chtěl jenom krátce ještě odpověď doplnit. Ta otázka samozřejmě připadá strašně zajímavá ve vztahu, možná bych ji rozšířil nejen jaká role učitele, obecně vychovatele. Mám pocit, to je strašně zajímavý, protože my ve skutečnosti podle mě žijeme ve světě, který se mění tak rychle, že ty lidi ve skutečnosti vůbec nejsou schopní na ty změny se adaptovat. Dneska existují zaměstnání, které neexistovaly před 5-10 lety. Social media specialist a další mraky za 5 let v souvislosti se změnama trhu práce, který nás rozhodně čekají, budou existovat zaměstnání, které dneska neexistují. Velká otázka, jak vlastně je možné, že se lidi na takovýhle svět připraví. A myslím si, že čím dál tím je zřejmé, že ta odpověď neleží ani jenom ve skautu nebo ani jenom ve škole, ale mnohem víc na hledání nějakých nejlepších zkušeností na pomezí formálního a neformálního vzdělávání. Ani jenom doma prostě. A pro nás je to třeba teď velký téma, připravujeme projekt, který se jmenuje Scouting pro školy. Vlastně jak uchopit skautskou výchovnou metodu a nabídnout ji nějakýma formama tak, aby se dal uplatnit ve škole. A tam vidím vlastně nějakou velkou příležitost pro spolupráci různých subjektů na pomezí neformálního formálního vzdělávání. A myslím, že je potřeba do nějaký míry, já vlastně nemám moc rád, když se na ty školy nadává, že jsou zaostalí, nebo tak, protože mám pocit, že to je takový trend, jako kdykoliv, v jakýkoliv době se podle mě nadává na školy, že jsou zaostalí. Ale myslím si, že zrovna dneska žijeme v době, ve které je potřeba dost dobře pojmenovat jednu věc, a to, že kdokoliv, kdo v budoucím světě bude chtít být, nevím, dejme tomu úspěšný, tak bude muset prostě nikoliv si osvojit nějaký penzum vědomostí, ale bude se muset naučit učit. Přál by si těžší mám pánek doplnit? Snad jenom to, že podle toho aspoň, co nám se zdá, my máme takový program, který se jmenuje Jeden svět na školách už 15 let, který se snaží dodávat učitelům právě v obtížných tématech, jako je tolerance třeba vůči příchozím nebo menšinám, klimatická změna, LGBT, věci v posledních 2 letech, mediální výchova a kritický pohled na média, zejména na ta onlineová média, ale obecně, tak máme tam asi 2/3 českých škol, které to nějak využívají, jsou toho součástí taky ty příběhy bezpráví, to je to poučení z minulosti. A u mnoha těch témat učitelé by i docela chtěli, ale neví jak, nikdo jim nikdy tato složitá témata pořádně nepředal, nedal jim možnosti, navíc třeba u té moderní historie, která je tak důležitá, se vždycky začíná kdesi v dávnověku a končí se v lepším případě kolem druhé světové války a na tu současnost už čas nezbyde. A takhle je to 3x za ten vzdělávací cyklus, takže Mamutík je 3x, ale 50. léta a komunismus tak možná hodně rychle jednou někde na tom Gimplu. A klima a právě to, co se s planetou děje, je taky jedna z těch sad. Čili já myslím, že ti učitelé spíš potřebují podpořit. Potřebují podpořit, bohužel v atmosféře v zemi, kde prezident, často premiér, mnozí ministři vlastně bagatelizují témata, jako je minulost a poučení z ní, nebo klima. U nás se povedlo, zejména minulému prezidentu, úplně unikátní věc, zatímco všude v Evropě jsou ekologická hnutí, skupiny a organizace podporována, vnímána a vlastně velmi oceňována za to, že bojují vlastně za lepší prostředí pro nás, naše děti, pro život, tak většina české veřejnosti je vnímá jako škůdce pokroku. A to je jako v podstatě master piece, který se povedl Klausovi, ten byl tahounem toho, že co ekolog, to škůdce pokroku a ekonomického rozvoje a tak dále. Takže my jsme v mnohem bizardní země, kde ty věci jsou přepolovány a o to těžší je pak prorážet třeba s tématem klimatu. A jen, takže zase z našeho pohledu je to především konkrétní práce a já jsem rád, když zjistím, že už
2000 škol využívá třeba témata klimatické změny nějak ve výuce, neumíme ještě úplně změřit, jak často, jaký to má dopad a tak. Ale pak, protože se snažíme nějak měřit už 8. rokem, každé 2 roky postoje mladých lidí sociologickými metodami, tak zjišťujeme, že se sice něco mění, abychom taky viděli, jestli nejen samozřejmě my, ale mnozí další k tomu přispívají, a že pořád významným zdrojem hodnotových postojů není škola, ale rodina. A ve chvíli, kdy prostě jsme v situaci, kdy 2/3 obyvatel tady nechtějí ani jednoho uprchlíka, tak je extrémně těžké chtít po učitelích, aby dokázali přesvědčit, natchnout, inspirovat svoje děti nebo studenty, aby vlastně šli proti názoru rodičů. Žijeme pořád v podivné společnosti, ve společnosti, kde ta vrstvička kultury, tolerance, humanismu se ukázala, že vlastně je po tom komunismu pořád velmi malá a velmi snadno popraskala ze těch posledních několik let. Zase se vracím k tomu začátku, že samozřejmě ve Francii, v Německu, ale i kde jinde sílí výrazně ta populisticko-nacionalistická hnutí, ale jsou tam prostě velké bloky, které jsou schopny se jim postavit. Tady jakoby ve společnosti chyběly, takže jsou to menší skupiny a vlastně skupiny typu lidé kolem kliniky, samozřejmě klimatické hnutí, některé jiné skupiny, třeba kolem LGBT organizací a hnutí a skupin, ale z té jakoby mainstreamové populace, z toho středu, vlastně málo kdy někdo někam vyjde, aby za něco bojoval. Těch důvodů je asi víc, ale někdo to tu zmínil, že v situaci, jako jsou exekuce nebo podobně, by bylo možné mobilizovat 100 000 lidí, aby vyšli do ulic. My, když jsme před lety začali práci proti tomu předlužení exekucím, nemravným odměnám advokátů a exekutorů, tak jsme to vyhodnotili tak, že daleko lepší je se postupně snažit přesvědčit úředníky, politiky a poslance a měnit to legislativně, než že bychom měli pocit, že se nám proti tomu povede zvednout významnou část národa, tak aby to přetlačila prostě ve veřejném prostoru, protože prostě v něčem ta společnost je, a možná, že prostě ta další generace bude jiná, ale já chodím debatovat často po filmech na tato témata a ještě u vlastně lidí, kterým je třeba leckdy 20, nebo chodím léta, ještě třeba před 10 lety to bylo možná výraznější, kdokoliv se na něco zeptal nebo projevil nějakou angažovanost, tak se v té třídě ozvalo dalších 3-5 hlasů, hele vole, buď ticho, ať může jít brzo domů. Jo, a vlastně trošičku jakoby ten odpor proti veřejnému vystupování, proti tomu nahlas říct věci, vystoupit, vlastně jakoby angažovat se, odpor proti angažovanosti, přinejmenším do té generace tady před mladými studenty, tam nějak je a nějak souvisí s tím komunismem, pravděpodobně. Jo. Nevím, jestli vy to cítíte podobně, ale prostě zatímco skutečně v Německu, když dojde k útokům na uprchlíky, tak se sejde několik set tisíc lidí, aby se tomu postavili. Tak tady v lepším případě jsou to stovky nebo malé tisíce. Takže a vracím se k té úspěšnosti manifestací nebo demonstrací za klima. Já si myslím, že jsou vlastně obrovsky úspěšné. Když se podíváme na to téma, jak to téma je zdánlivě abstraktní, vzdálené, že navíc to je směrem jenom k části společnosti, mě vlastně ta energie strašně příjemně překvapila a mám, jak už jsme si to říkali, z ní úžasně dobrý pocit. Petr Dobrovský si přál reagovat. Já si myslím, že ta obecná společenská pasivita vyplývá z velké části z minulého režimu, ale nejen z toho. Vyplývá obecně z něčeho, co můžeme nazvat normalizací. Ať už je to ta normalizace, která započala v 70. letech, nebo nějaké formy normalizace, které se daly pozorovat v letech 90. a určitě i v hlubší minulosti, to všechno nás ovlivnilo a dostalo nás to vlastně do fáze, kdy my se neumíme postavit sami za sebe a postavit se za to, na čem nám záleží. A to je právě třeba i Václav Klaus starší, který
který několikrát zaútočil na občanskou společnost a říkal, pojďte do politických stran, ale tak to úplně nefungovalo a nefunguje. Dobrá, viděl jsem dotaz, madame, ve třetí řadě. Ruth Šormová, dobrý večer. Já se vrátím k tomu tématu občanské odpovědnosti, jak to shrnula Dana Němcová. Já si myslím, že ta se může projevovat někdy poslušností a někdy neposlušností a že k různým situacím a životním etapám patří to i ono a je dobré to vnímat. Ptám se asi teď hlavně Dany a Šimona Pánka, kteří stejně jako já byli dospělí v době převratu v roce 89. Mě bylo 24. Pokud je o občanskou společnost dneska, tak jsem vlastně dost optimistická, protože se mi zdá, že je neuvěřitelně pestrá, rozmanitá, nejenom tematicky, ale včera jsem si to znova na Staroměstském náměstí říkala napříč generacemi, to je pro mě jako velmi povzbudivý, že tam jsou lidi všeho věku. A zároveň mě samozřejmě asi podobně jako mnohé z vás neklidňuje, jak ty základní hodnoty jsou zpochybněny a že vlastně si nemůžu být jistá tím, co jsem si myslela třeba před 10 lety. Hodně se bráním tomu svádět to na to, že to je dědictví komunismu. Já si to pro sebe interpretuju, takže je to taky důsledek toho, že jsem považovala některé hodnoty a věci za samozřejmé a že jsem se projevila jako takový naivní dospělý. Tak si chci zeptat, jestli to třeba prožíváte stejně, nebo jestli interpretujete tenhle kontrast té jako rozmanitosti v občanské společnosti a zároveň nejistoty těch zásadních hodnot, jestli to interpretujete tak nebo jinak. Děkuji. Paní Němcová. Já jsem se pokoušela vypnout mobil. Aby tady náhodou nezařval. No, Ruth, já s tebou sdílím ten optimismus, protože je pravda, že třeba samo Ministerstvo práce a sociálních věcí neví, co všechno se děje v té oblasti, kde jsou angažovány jiné iniciativní nevládní skupiny. Že jo? Pořád se hovoří jenom o tom, že se musí cosi kontrolovat, aby neunikly nějaké prostředky. Přitom je jasný, že ta pomoc, kterou poskytují nevládní organizace, je mnohem levnější a mnohem účinnější. To všechno je pravda, to asi vykrystalizuje časem, ale musíme nějakým způsobem ty výsledky prezentovat. A zase ne takovým dryáčnickým způsobem. Já jsem ráda, že třeba výbor dobré vůle opravdu důsledně pracuje, všecko vykazuje a má taky svoje přispěvatele, svoje dobrovolníky, studenty, kteří k nám chodí na praxi a tak dále. Budí nové iniciativy mezi mladýma lidma, který třeba zapojí to, co mají rádi, sport do kontextu pomoci někomu, kdo tu pomoc potřebuje. Já myslím, že je potřeba na všech prostě stranách, na všech platformách, tam, kde jsou ta jádra občanské odpovědnosti a kde je jasný, že je teda něco, co se dá zlepšovat, tak to zlepšovat a pomalu slivat ten prostor toho pozitivního, ty pozitivní deviace, až by prostě se změnil ten systém k lepšímu opravdu o krok. Fakt je, že není v naší síle vybudovat ráj na zemi, ale je v naší síle snažit se a vytipovat dobře, co se dá dělat jinak. To je to, co taky často vzdáváme, že přistoupíme na to, že třeba stát se dá řídit jako podnik. Teď to přece není pravda. Proč trpíme lež, proč trpíme prostě něco takového a on to někdo z nás udělá a nám vlastně není tak špatně. My tady nemáme nouzi hlad. To ty jiný, ty nějaký malý skupiny a možná nějaký blázni se o mě postarají a udělají to prostě. Jo, ale ne, ta společnost je rozdělená, společnost je pohodlná, společnost neumí zacházet se svobodou a jestli můžeme, tak prostě i tyhle ty semínka trousit a trousit dobrou naději a
optimismus taky. Souhlasil by Miloš Říha? Já velmi bych souhlasil, chtěl bych to taky jenom trochu doplnit. Já jsem chtěl říct, že ve vztahu k občanské společnosti v Čechách já jsem taky vlastně velký optimista, nebo mám pocit, že se toho dělá obrovské množství a my se Skautským institutem pořádáme kolem stovky akcí pro veřejnost měsíčně pro několik tisíc lidí a zároveň na tom spolupracujeme s opravdu třeba desítkama dalších jako organizací nebo prostě neformální spolku a těch věcí je opravdu, opravdu hodně a zdá se mi, že to je jako roste nebo se to rozvíjí. Mně připadá, že tam je ještě něco tak jako na pozadí trochu jiný a možná o tom mluvil před chvilkou Šimon. Mám pocit, že taková velká česká otázka v té politice je taková, že prostě buď v tom daném nějakém dějinném období máme politickou reprezentaci, která je vlastně ochotná investovat velké množství energie, usilovat o to, aby jsme prostě byli součástí nějakého vyspělého světa v tom kontextu, ať už liberální demokracie, svobody se mohla rozvíjet, anebo se prostě smíříme s tím, že budeme součást nějakého světa, budeme jeden z těch bohatších regionů nějakého světa, kde vlastně tyhle ty hodnoty nejsou tak důležitý. A my si myslím, že takový náš dějný osud je takovýhle zápas a to největší nebezpečí je, že v té politice prostě přerostou ty populisti, pro který je to jako ten způsob jejich politického života. V podstatě jako smířit se s tím s málem, strhnout k tomuto maximum těch lidí. Říkal to myslím Martin Buber, že největší téma politiky není to, jestli je někdo konzervativní nebo liberální, ale především to je jako rozpor mezi vzděláním a populismem. Protože je vlastně strašně snadný rozdělit tu společnost na dvě půlky, říct, já patřím sem, ty ostatní jsou tamhle, takhle to celý zjednodušit a prostě celou tu společnost strhnout někam zpátky do toho, aby jsme prostě postavili ten plot na hranicích, aby jsme zachránili naši vlastní svobodu. Co o tom soudí Petr Dobravský? Já si myslím, že o tom už jsem tady mluvil, že problémem je, že se často nalháváme tak a teď se máme dobře, nebo tak vydobili jsme si něco a s tím se spokojíme. A já jsem opravdu dlouhou dobu vyrůstal teda v tom, že tak teď se máme dobře, překonali jsme několik špatných režimů a teď teda nastala jako ta demokracie. Ale ve chvíli, kdy jsem začal přemýšlet nějak kriticky, tak jsem si začal uvědomovat, co všechno se kolem nás děje špatně. A myslím si, že je právě velkou chybou, že se takto nekriticky vůči tomu světu začalo přemýšlet po roce 89. A je to zase něco, nad čem nemůžeme ustrnout a nemůžeme si teď říct, tak občanská společnost žije, máme několika tisícový demonstrace, protože vždycky je co zlepšovat a vždycky v tom já jako jednotlivec přece hraju obrovskou roli a já jako jednotlivec nemůžu čekat na to, až za mě ten lepší svět vybojuje někdo jiný, nebo až to bude někdo jiný, kdo se zvedne a udělá něco pro to svoje okolí a vlastně i sám pro sebe. A to je hrozně špatná tendence lidí čekat, až to za ně udělá někdo chytřejší, nebo někdo vzdělanější, někdo hezčí. A to je do velké míry ta vlastně moc, kterou lidi odevzdali, ta moc a důvěra, kterou lidi odevzdali politikům a kterou lidi odevzdali nějakému do velké míry třeba nějakému svobodnému trhu a ekonomickému růstu. A ono se prostě ukazuje, že to tak úplně nefunguje a že je potřeba, aby jsme se za to stavili my sami. To Nadežda Tolokoníková napsala knížku, která se jmenuje Jak udělat revoluci. Nadežda Tolokoníková je jedna ze zakladajících členek Pussy Riot. A je to knížka, která mě v mém životě hodně ovlivnila a ona tu knížku končí slovy, že jestli něco chceme, tak nemáme čekat, až nám to přinese někdo jiný, že ani vlastně ten nejlepší prezident nám nepřinese nic a že pokud člověk něco chce, tak se musí zvednout a jít si pro to. A to je vlastně to, co jsem udělal já, co jsme udělali asi my všichni, kteří tady sedíme a co dělají i další a je potřeba v tom pokračovat. Děkuju. Prosím, další dotaz. Posledníkrát. Ještě raz, moje jméno Makara. Já preboha nechápem, že já jsem proti občanské společnosti. Len paní Němcová povedala velmi peknou myšlenku, já taky nesouhlasím s referendami a nepovažujem referenda za riešenie. Já ji považujem za hlúpost, za tupost. Ale uvedomte si jednu vec. Občan, to je najširšia definícia
človeka. Není toto veľké prepojenie veľmi pravý, že budujeme občiansku spoločnosť. Občianskej spoločnosti je len maličký kročík ku tomu, že všetko budeme riešiť hlasovaním, všetko budeme riešiť referendami. Veď presne tá opozícia tu nás zneužíva to referendum. Priama voľba prezidenta a všetky ten ideál, čo si my nahovárame, mne napríklad osobne chýba veľmi elita. Ja nie som proti občianskej spoločnosti, ale myslím, že táto spoločnosť trpí tým, že nemá elitu. Tá posadnutosť hlasovaním a že v občianstve je múdrosť, čo je všeobecne je nijaké. To nie je nijaká vôbec sila. Tu sa pán sťažoval, že bolo za 30 000 demonstrantov, pretože chcú zúžiť zbrane. Ja žijem teraz čiastočne v Londýne a v Anglicku. V Anglicku nemôžete mať v aute nožik. Vás zatknú. A spoločnosť funguje. A tu pre pána Šimona sa zdá, že 600 000 exekúcií je málo na to, aby ľudia vyšli do ulic a riešili to demonstrácie. Pán Šimon, to vám oznamuje, že vaše postupy dielčie sú veľmi, veľmi pomalé a nulové. Možno, že by sa zobudila spoločnosť, keby ste povedali tým 600 000 ľuďom, choďte do ulicu. Mám byt 10 rokov v Prahe, myslím, že 90% bolo na ňom exekúcia. A nepomôžete si. Neviem, pozriem sa, či znovu nie je na ňom. Takže ak vy nahovárate ľudí, že neriešte exekúcie, nikoho nenahovára, to ste povedali, tak som sa zle počul. Ja som jenom říkal, že sme měli pocit, že za to lidi demonstrovat nepůjdou. Poprosím krátkou reakci Šimona Pánka. Pýtam si dotaz, že či je málo 600 000 ľudí, aby riešili to ľuďami, že by išli do ulic. Já bych možná dal prostor, nebo ne, já jsem se asi špatně vyjádřil, já jsem tím chtěl říct, ne, že bychom byli proti demonstracím, proti exekucím, ale prostě neměli jsme pocit, že za to někdo půjde demonstrovat, tak jako nejde za mnoho jiných věcí, takže jsme to začali řešit po nějaký expertní rovině, právně, přes ústavní soud, poslance a další, a nějaký ty věci se posunou se pomalu, ale posunou se, no. Dobrá, děkuji. Poprosím o další dotaz vzadu. Dobrý večer, Petr Pospíchal. No, to musí dotazy, ale nějaké vyprávění názoru tady, že jo, z publika. Já vás vlastně, kromě pana Říjí, všechny dobře znám a vím, co děláte, a znám vás Danu a Šimona skoro celý život. Kdybyste měli všichni panelisti říct, co je teďka nejdůležitější, k čemu byste chtěli vyzvat lidi, jako jejich aktivitu, jaká občanská aktivita je teďka úplně zásadní pro to, v jaké fázi ta společnost je a jak se díváme do budoucna, tak co byste v jedné větě řekli publiku, občanům, lidem, co by byla ta věta, kterou byste chtěli lidem sdělit, aby se angažovali? Děkuji za jasný dotaz. No. Miloš Říha, jako první. Já se k té jedné větě dostanu, ale s takovým krátkým předskokem. Během války v roce 1940 vyšla studie od Maslowa, Maslowova teorie potřeb, pyramida, kdy prostě on říká, člověk je postavený tak, že nejdřív musí splnit potřeby základní, musí mít co jíst, musí mít co pít, teprve potom přemýšlí o tom, jak bude pracovat, teprve o tom přemýšlí o tom, jak funguje společnost a teprve potom hledá ty vyšší hodnoty. Těsně po válce v roce 1946 vyšla knížka od Viktora Frankla, která se jmenuje Přesto říci životu ano, kde on shrnuje svoji zkušenost z koncentračního tábora, tenhle ten psychiatr. A on tak trochu vlastně jako kdyby vzal tady tu Maslovou pyramidu a postavil ji na špičku. V podstatě řekl, že i v tom nejtragičtějším prostředí ten člověk dokáže zůstat člověkem a i v tom největším utrpení dokáže najít nějaký smysl. A já si vlastně myslím, že v té dnešní společnosti roste taková trochu jako nová pyramida, taková trochu pyramida strachu. V podstatě my opravdu žijeme ve světě, který se mění hodně rychle, tak moc, že ty lidi nejsou schopní se na to adaptovat. Čelíme problémům globálního charakteru a čas změna klimatu, na který vlastně dost dobře ani ten jeden stát není v podstatě schopný reagovat. A najednou neexistují úplně srozumitelné struktury, které by ten problém mohly vlastně vyřešit. A tohle z toho v těch lidech opravdu budí nějaký druh jako velkého strachu. A myslím si, že to ten jeden velký boj, který se dneska odehrává, je, když prostě všichni zavřete oči na chviličku a představíte si sami sebe za 5-10 let, jestli vlastně ta představa ve vás vyvolává opravdu jako pocit obavy nebo prostě vlastně spíš radosti a naděje nebo radostního očekávání. A ve skutečnosti myslím, že ta společnost do nějaký míry globálně se rozděluje
na lidi, kteří prostě v takovém světě, který se takhle rychle mění, pro ně je to jako zdroj naděje, něco, co je inspirující, co chtějí, prostě můžou se dneska sebrat a začít žít někde jinde. Ten svět takhle dneska funguje. A na spoustu lidí, pro který vlastně takovýhle svět je zdrojem obrovského vnitřního existenciálního strachu. A kdybych vlastně já mohl říct tu jednu větu, tak si prostě myslím, že jedna z těch největších výzev pro tu současnou společnost, pro ty lidi, kteří mají z té své představy budoucnosti radost, aby vlastně těm lidem, kteří to potřebují, řekli, nebojte se. Děkuju. Chce ještě někdo doplnit z panelistů nebo přispět na všechny? Tak klidně, Petře, se toho ujměte. Tak u mě je ta odpověď hodně jednoznačná a je to pojďme se postavit za klimatickou spravedlnost. A to neznamená jenom odvrátit změny klimatu, ale znamená to vyřešit tu úplně prvotní příčinu. A to je to, že my jsme rezignovali na to být lidma a změnili jsme naše hodnoty. A tím tahounem v tom současném systému není to, jestli se všichni máme dobře, ale je to nějaký ekonomický růst a jsou to jednoduše řečeno peníze. A pojďme se možná pojďme v sobě hledat toho skutečného člověka a během toho boje proti změnám klimatu myslíme na všechny, protože to souvisí opravdu se vším. A myslíme na to, aby jsme v tom boji byli spravedliví, třeba vůči lidem, na který ty změny klimatu dopadají a kteří za ně nejsou zodpovědní, to jsou lidé v zemích takzvaného třetího světa. Buďme spravedliví vůči lidem, kteří třeba v současné době pracují ve fosilním průmyslu a myslíme na to, že prostě těm změnám klimatu a té krizi nepředejdeme, pokud nezačneme hledat i tu obecnou rovnost ve společnosti a nebudeme bojovat s tou zbytečnou a nepříjemnou hierarchií, kterou jsme si tady vytvořili. Jaká by byla ta ona jedna věta paní Dany Němcové? Že jsem šťastná, že tohle říkají ti mladší. A jenom bych k tomu dodala, že prostě hledat člověka v sobě je důležitý být natolik otevřený, že ho vidím i v tom druhým. A že každý z nás je obklopený prostě tím intimním okolo svýho já, anebo svýho světa vnitřního, pak jsou to ty věci, které na něj dolehají z té sociální oblasti a ty věci, které na něj dolehají z té politické oblasti. Je potřeba snažit se opravdu navzájem mluvit a orientovat se v těch souvislostech a v těch potenciálních důsledcích. To všechno je důležitý a v současnosti, kdybych měla být úplně konkrétní, tak myslím, že je důležitý, abychom se nevymanili z toho evropského prostoru, kde ta spolupráce je dobrá, a abychom šli teda k těm evropským volbám a dobře volili. Nejsem proti referendum, když je to věcný a dobře vyargumentovaný. Jsem proti masovkám, které nejsou připravený. Jaká by byla odpověď Šimona Pánka? Tak mně se nejvíc moc líbila ta Milošova analýza, protože je pravda, že strach je prostě velkým faktorem v tom, co se děje v té polarizaci, ale i v úspěšnosti populistů, protože prostě lidé, kteří cítí nějakou úzkost, tak potřebují od někoho slyšet, já vás ochráním, já to za vás zařídím, já za váma stojím, na mě si můžete spolehnout. To jim pomáhá se zbavit té úzkosti a toho mistrně využívají politici, ale ve všech státech, když se podíváme od Ameriky přes Brexit, západní Evropu až po střední Evropu, tak to není jenom u nás. To, co já bych asi řekl a co tu ještě nezaznělo, tak je asi... A to není do té malé skupinky, která se o něco snaží, ale šířej pro mnoho lidí, pro který to je hodnota, ale považují ji jaksi za samozřejmou a neměnou, a ono to tak není, tak
bych chtěl říct pozor, svoboda a demokracie není daná a pokud se o ní nebudeme starat, tak se může taky začít drolit a můžeme se najednou octnout v zemi, v které bychom žít nechtěli, v zemi, kde budou potlačovaný sdělovací prostředky, v zemi, kde se začne erodovat třeba systém nezávislé justice a další věcí. A že na jedné straně mně není příjemný vlastně si stýskat, když se zavřou volební místnosti nad tím, jak dopadly špatně volby a druhý den jít do ulic svý křiky, takhle jsme to nechtěli, protože prostě volby jsou součástí demokracie a když dopadnou nějak, tak je třeba to respektovat. Ne úplně všichni, ani z mýho okolí, tyhle věty slyší rádi, když je říkám. Já na to mám nějaký svůj názor, takže to každoměsíční volání konečně ho dostanem, tak to mi není moc sympatický. Myslím, že to naopak spíš dost často dělá medvědí službu, protože to přesvědčuje spoustu lidí mimo tu naši malou bublinu, že vlastně mu jdeme po krku a najust mají pocit, že o to víc je náš a o to víc ho podpoříme. I to slyším od lidí mimo Prahu. Takže bych chtěl, ten můj message by byl, svoboda a demokracie nejsou dané a musíme být schopni rozlišit tu chvíli, kdy jako je to přes hranici v něčem, ale ne nutně to znamená vlastně být v permanentním stavu jakýsi demonstrace nebo mobilizace, protože třeba z mýho pohledu, je mi taky 50 a něco, dělám věci nějakým způsobem, to ne nutně vede k cíli a je to prostě složitá chvíle, na kterou není jednoduchá odpověď. Pro mě nedotknutelnost základních prvků demokracie a svobody jsou ten moment ve chvíli, kdyby měl pocit, že se to hroutí, kdy jako máme překročit všechny jiné věci a jít teda společně do nějaké konfrontace. Tak. Dámy a pánové, milí přátelé, čas určený na dnešní debatu bohužel vypršel a mě tedy nezbývá, než vám všem poděkovat nejen za účast, ale i za věnovanou pozornost, jakož i za dotazy našim panelistům, za jejich odpovědi a všem ve spolek vám popřát příjemný zbytek dnešního podvečera a těším se na shledanou, ať už třeba tady v knihovně Václava Havla, anebo na některém z happeningů v našich ulicích.